A ty vole. Zdar tady, Staroda, vítám vás u pondělního videa. O čem to dneska bude? O jiných věcech, než jsem chtěl točit vlastně původně. Ale začnu úplně od píky, protože vidíte, že nic nevidíte. Já jsem sice vyrazil o trochu dřív dneska do práce, jo, ale jako vypadá to, že přes zimu budu mít asi nějaký zimní spánek, protože prostě už i ráno je tma. No, teď jsem si rozsvítil, abych aspoň dělal nějaký jako efektní ten obrazový materiál vám dodal. Jo. Ale když je úplná tma, tak není vidět nic. Já vím, že to nikdo poslouchá jako jaký podcast, ale tu vizuální stránku tam jako chci taky zachovat. No. Takže to ještě prší jak blázen, tyjo. Někdo za nějakým kamionem. Další věc je, že točím na ten starý telefon. Asi jste si možná všimli jinýho zvuku, já musím víc křičet, jak prší. Protože prostě ten nový telefon neakceptuje ten můj externí mikrofon, který vytváří přece jenom trošku lepší zvuk, takovej ne, tak jakoby plochej a tak. Takže si vozím oba telefony a budu nahrávat na tenhle. On nezbudí, jak točí pohodě. No a o čem to teda dneska bude, no. Já jsem si chystal takový dvě témata, různý, pak jsem si říkal, že s toho udělám kartolk, abych nemusel tak do hloubky. No ale když jsem si ráno začal chystat poznámky, tak prostě vedle mě v postýlce ležel jeden prcek a chtěl pozornost. Pak přišel druhý, který mu to bylo líto, tak si chtěl tam ke mně sednout. Hrál na mobilu něco a seděl tam u mě. A já jsem vlastně se nemohl vůbec nic chystat, tak jsem si stejně čet něco jiného na Facebooku a tak. Takže vlastně místo toho pokecu, co jsem chtěl řešit Naďovou a Nečase a Evropskou unii a daně, tak místo toho vám řeknu něco o rodince mý. Už to dlouho nic neslyšeli. Takže nic zásadního dneska. Takový pokec. Čím začnu? Tomu mladšímu už kolik je? 8 měsíců asi? 7? A už je přesně v tomhletom věku, jo? Já nevím, kdo nemáte děti, neměli jste od mala takhle, tak to můžete jenom znát z oslechu, nebo ono to je stejně to, člověk musí prožít, jo. Ale to dítě, když se narodí, tak je prostě to takový úplně, jako něco mu chybí, jo. Je to prostě takový tvoreček, který je absolutně závislý a jenom vlastně spí a má ty reflexy a tak, jo. Není v něm prostě ještě taková ta jiskra. A já jsem si toho všiml u staršího, i teďka u toho druhého. U toho staršího víc, to bylo jeden takový okamžik. Ale že prostě v jednu chvíli jim prostě jakoby do nich se stoupila nějaká ta duše nebo něco, která tam třeba byla od začátku. A úplně se objeví taková jiskra v očích a to dítě je najednou už s váma, jakoby ve světě, jo. Už není uzavřený samo do sebe, ale najednou prostě už je v tom okolí. No a v těch 7 měsících to už je dávno, jo. A už se z toho dítěte stává to, co jsem nedávno říkal ženě, takový emocionální parazit. Jo, protože takhle ty děti fungují, oni prostě jsou bezbraný, takže oni se musí totálně plně naladit na ty svoje rodiče. A začít s nima, dá se říct, manipulovat. Aby prostě dostali všechno to, co potřebují, od jídla, po obětí a po prostě nějaký legrace a hraní si a tak. A to je to, co se ten nejmenší dítě se naučí úplně hned. Jo, úplně hned, že se naučí to, že když zakřičí, tak vy tam přijdete, jo. A naučí se ty různý typy toho křiku, jo. Když nereagujete na malej křik, tak ono začne křičet jiným stylem. A po druhý, když zjistí, že tohle funguje, tak už začne křičet rovnou tím druhým stylem, jo. Nebo proč se děti naučí smát? Jak se říká, že smích je nějaký reflex přírodní, že ukazujete zuby, že to je jako strach? Tak to asi lidi už dávno jakoby tohle zahodili, jo, tenhle ten primární výklad. Protože děti se smějou proto, protože když oni se jednou náhodou zasmějou, tak najednou vidějí tu reakci těch rodičů, jak oni jsou z toho úplně nadšený a úplně se roztečou, jo. Takže dítě vidí tuhle tu úplně strašně pozitivní reakci, tak jí chce to dítě vyvolávat furt dokola, jo. Takže se začne chechtat prostě na celý kolo. A když vy se smějete tomu, tak on se ještě směje víc. A zase zjistí, že když se směje tak, že úplně otevře pusu,
Tak vy se smějete ještě víc, takže za chvilku se začne smát jenom tím nejsměšnějším způsobem. No a nebo prostě vedle vás leží a začne ječet, že prostě potřebuje pozornost. A když vy mu ji dáte, tak on se začne strašně chechtat, protože ví, že vám to udělá radost. Prostě úplně s váma to dítě manipuluje. Ale to není samozřejmě špatného, že? Je to prostě obou strany, tak to není parazit, to je symbiont takové, jo? Že prostě oba dva z toho máte nějakou, jakoby, nějaký přínos. I když ten rodičovský přínos by se hledal, ty vole, těžko, no? Jakože se nevyspíš, nemáš čas na sebe, rozhodí to úplně rytmus ten rodinej, prostě časy a tak. Manželka je unavenější, protože se stará trochu víc, jo? Tak jaký jsou ty výhody, sakra? Ať jsem říkal symbiont. No, tak je to ta radost, že? A je třeba dobrý, a co je další výhoda, že je ten mladší kluk, že zabaví toho staršího třeba. Tak já přejdu k tomu staršímu. Tomu už jsou kolik? Přes 3,5. A on má takový trápení, on to je blíženec, jo, když se budeme bavit o horoskopech. A blíženci jsou takový ty společenský, že jo, hodně. A narodil se do rodiny, kde jsou dva introverti, nebo takový samotáři, jako já a manželka, že jo. Že chce mít jakoby čas pro sebe a tak. A on prostě nevydrží být sám a musí být furt s někým a hrát si s někým a tak. Takže je výhoda, že má teďka teda toho mladšího bráchu. A může si hrát s ním, jo, že mu stačí, když prostě ten brácha leží na zemi na dece a on se vedle něj tam prostě hraje, jo. Sice ho občas tak jakoby tyranizuje, jo, ale prostě nezná moc míru, že jo. Tak ho různě tahá za ruce a prcek malej se opírá takhle o ruce, že na břicho, mu to jednu ruku vezme, jak on spadne. Jo, tak mu to aspoň vysvětlíme, že jo, aspoň to pochopí. Jo, ale že má jakoby takovýho parťáka, no a ten mladší, ten zase je úplně za to super vděčnej, protože on taky chce tu pozornost. Taky to, co chce od rodičů, tak mu to dá i ten brácha, že jo. Takže jakoby v tomhle to je dobrý. Tak, další věc, co jsem chtěl říct. EMT. Tam už to vidíš. Tyhle, nebudu ti říkat, že si změníš avatara, že jo, ale prcek je prostě teda takový legomaniak, trošku hlavně na mobilu, že hraje hry nějaký. A já jsem si tam teď nainstaloval Messengera a mezi těma lidma tam mám, že jo, Emeta, který má avatara prostě Lego panáčka. A proč se hnedka koupit, že si myslíš, že to je nějaká další hra Lego, jo, na mobil. A já tak jako, tak já mu vysvětluju, tak aspoň jsem mu mohl teda vysvětlit, když kdo ví, co pochopil, že to prostě není hra, že to je prostě jako aplikace, kde si můžu povídat s jinýma lidma a že každý člověk tam má nějaký obrázek, tak jsem mu tam ukazoval ty lidi, jaký tam mají prostě z obličeje a někdo tam nemá obličej a někdo jo, a pak jsem říkal, no a tady tenhle ten tam má prostě Lego panáčka, to neznamená, že to je hra, jako no. Tak toho trochu zmátlo, no. Pak jsem si tam nainstaloval ČT24 aplikaci, protože jsem koukal včera na ten rozhovor s Fisherem, který jsem sdílel. Tak on taky tam hned vidí nějakou aplikaci, tak si to pouští a pak je zmatený, že to nic nedělá, nebo do banky se zkoušel hacknout. Ach jo. Jako s tím mobilem je dost, no. Jak jsem, dřív jsem říkal, že je dobrý, že se ho baví jiný věci, tak teď zase jakoby ten mobil, no. Tak už mu to vysvětlujeme a nedovolujeme mu to tak často. Ale zase jakoby mě baví, no, že s tím tak jako experimentuje. A hackuje to, no, musel jsem si v Google Play Store, už jsem si musel nastavit, že jakýkoliv nákupy už žádou heslo. Protože už se to naučil, že jo, takže už si prostě v Google Play Store vybírá věci a buď je rovnou stáhne, anebo, teda je mohl koupit, no, když jsou ke stáhnutí, tak to je v pohodě, že tam jsou zase reklamy, no. Ale tak aspoň mám příležitost mu vysvětlovat, že prostě nechci tyhle ty blbý hry nějaký. Jo, že když tam jsou ty reklamy, co do toho lezou, tak to ne, tak mu to odinstaluju potom. A když se teda koupit nějakou hru, tak se kouknu, jak to je a nekoupím ji, protože se mi prostě nelíbí. A říkám mu, že nemá čas, nemá smysl trávit čas hrama, který prostě nejsou jakoby tak dobrý, protože těch her je prostě strašně moc, že to řeknu slušně, v dnešní době. A my si můžeme vybrat, jakoby chcem, když si vzpomenu na ty dřevní doby naše, jsem teď koukal na nějaký retro LPčka, tak jsme fakt hráli hrozný chujoviny, jako. Který byly prostě úplně jakoby jednoduchý a byli jsme vděční za každou prostě nějakou takovouhle hru, ale dneska jak toho je moc, tak je strašně zásadní věc si vybírat. Ještě něco? Ještě jednu věc jsem si vzpomněl, ta byla dneska kouzelná. A začal jsem chápat,
když tak pro Richarda Krause, nevím, jestli to uvidí. Začal jsem chápat, jak funguje ta domácí výuka, nebo jak to dětské učení. Jo. Jak jakoby se dá na to naladit, protože já jsem jedl kaši ráno. Já si dám trochu dřív, protože jsem zkusený dřív. Proč tak máš potom? A byla tam prostě šlupka nějaká obecná, takže jsem si dal takhle na kraj té misky. A on jak seděl u mě, tak najednou říká moucha, moucha, že tam mucha, říká mucha, že tam je mucha. A říkám, to není moucha, to je prostě obecná šlupka, on ne moucha. A říkám, no tak dobře, tak je to moucha, když že by to byla moucha, jak je to moucha. A on že moucha, pak jsem mu to, tak jsme se o tom nějak bavili a já mu říkám, hele, tak, ale moucha to není, protože nemá křídla, tak jediný co, tak to vypadalo jak křídla a barevně to vypadalo jak ta moucha. A říkám, mi to nemá nožičky, kde má hlavičku? Ukaž mi, kde má hlavičku, když to je moucha, no, nemá hlavičku. Tak říkám, tak já ti mouchu ukážu, jak vypadá, jo, zvětšená. Že on ji viděl, jak někde lítala, že jo, a tak, to zná. Tak jsem vygooglil prostě moucha, obrázky a začali jsme koukat na obrázky mouchy, že jo. A říkám, vidíš, tady máš mouchu. Ta má takhle 6 nožiček, má 2 křídla, má takovýhle velký oči. Tak to je moucha. Pak jsme koukali na jiný, ty zase byly zelený a on moucha, moucha a chtěl další. Chtěl koukat na další mouchy, že jo. Tak jsme koukali na další. A pak tam byla pod klíčovým slovem moucha, byla vosa. A on že moucha, já říkám, no to není moucha, to je vosa. To se podívej, že má taky 6 nožiček, ale má je žlutá, to černá, dobře, je žlutá. A má takový jako štíhlejší dělo, není tak tlustá. A má žihadlo, ale to tam není vidět, jo? A že jsem mu takhle řekl věci nějaký, a pak jsme zase koukali dál na mouchy. A pak mě napadlo se podívat, na YouTube si nejsou nějaký mouchy, ne? Našel jsem nějaký vložený dokument jen o mouchách. Tak jsem to pak jakoby zrušil. Jo, takhle jakoby, takhle funguje to učení se těch dětí, když se učí sami od sebe, jo? Že jsou na něco zvědaví, něco zaujme a do toho se v tu chvíli chtějí ponořit. Tak jde o to jim poskytnout jakoby ty podklady třeba k tomu. Jo, a takhle se dá prostě to učení hodně jakoby zrychlit, protože to dítě se věnuje jen tomu, co chce vlastně. Takže teď ví, jak vypadá moucha jako důkladně, no. Pěkně zblízka, taková ta nechutná. Jo, ještě jsem mu řekl, že mouchy, že jedějí všechno. Že takhle jedějí a že jedějí i bobky. Že fuj, že mouchy jedějí bobky, no, tak to nezačne nic bobky, no, asi ne. Jo, ale pak možná pochopí, proč třeba něco vadí, že někde lezou, že jo. Ty vole, to je den. Tma už není, dobrý. Prší. Já byl včera doma, takže jsem pracoval jen trochu, teď zase do práce. No, tak tomu odpovídá i tohleto video, no, takový utahanější a o ničem asi, nevím. Jo, nějaký témata jsem otevřel. Tak pokud se vám to líbilo, tak hoďte lajčík, nebo napište koment. A uvidíme se u dalšího videa. Tak snad bude nějaký už víc věci. Tak čau. Konec.